Každoročně se na zvelebování našeho letního kina pracuje. Po rekonstrukci tamních cest, fasád objektů, pódia i plátna se v letošním roce vybudovalo nové oplocení, které nahradilo původní nevzhledné. Hokejový klub HC Tygři Klášterec nad Ohří pořádá 23.9. v 17 hodin sportovní akci Pojď hrát hokej. Všichni kluci a holky ve věku od 4 do 8 let si mohou na zimním stadionu zasportovat a zasoutěžit s hokejovým Tygrem Kubou. V průběhu sportování si děti vyzkouší i první krůčky na bruslích. Veškeré potřebné vybavení vám zapůjčí v průběhu akce přímo na zimním stadionu. Všichni zúčastnění si odnesou hodnotné ceny jako hokejový reprezentační dres, klubové tričko a mnoho dalších zajímavých cen. Naše město má novou publikaci s názvem Klášterec barokní a je věnovaná nejen historii obou kláštereckých kostelů. Pokřtěná bude v kostele Nejsvětější Trojice v neděli 19. září v průběhu mše. Zakoupit si však můžete již nyní v informačním centru pod radnicí. V sobotu na zámku proběhlo zahájení projektu Poznáváme společně. Vzhledem k tomu, že v uplynulém školním roce pandemická situace nedovolila se setkávat u společného vzdělávání, všechny letošní přihlášky se překlápějí do dalšího školního roku. Současně platí, že od dosud přihlášených nebude vyžadován další poplatek za nový školní rok.